dnešního dne jsme otevřeli novou prodejnu v Kuřimi. Je to pekárna Matějovo pekařství, které jsme otevřeli pro zákazníky a můžete si k nám přijít koupit denně čerstvé pečivo, zákusky, nasnídat se a vypít si příjemně s náma kávu. Je zde příjemný personál a vítáme vás u nás. Je to radost pečení, je to celý den máme čerstvý pečivo, průběžně vytahujeme, pečeme a všichni přijďte ochutnat. Co nabízíte zákazníkům, na čem si tu pochutnají? Ráda bych jim nabídla v průběhu celého dne teplé výrobky, Matějovy koláčky, rohlíky se syrovátkou, vánočky, různé druhy zákusků, z toho slaného, chlebíčky, bagety, obložené žitné chleby. Pečivo z pece je čerstvě upečené v průběhu celého dne. Srdečně vás zveme do naší prodejny.